dobrý den. No, dobrý den. Čiže učíš se blablabla, vokalistka koho? Dana Hulky? No, já jsem právě, mám skupinu na konzervatoři, jmenujeme se Tři barvy. A právě díky proč této... Proč Tři barvy, jako v rámci Tři barvy, hlasu? Protože, jako my jsme, každá máme jinou barvu hlasu. Hlasu? Hlasu, ano. Jasně. Ale je pravda, že jsme i každá trošku barevně jiná, já jsem taková ta nejtmavší. No, tak asi budeš vědět zpěvat, že? Tak já doufám, že se vám to bude líbit. My taky. Co jsi si připravila? Co budeš... Ain't no mountain high enough. Okay. Můžu? Ano, tak. Ain't no mountain high enough. Ain't no valley low enough. Ain't no river wide enough to keep me from getting to you, babe. No rain, no rain. Oh, winter's cold can't stop me, baby. Oh, baby, 'cause you are my love. Oh, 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 baby, ain't no mountain high enough. Držím ten stůl. No, držím jako, člověče, ty oči. Jako, jestli se staneš superstar, tak ti asi budu chodit na koncerty přestřihávat kabel od mikrofonu. Nestaneš, neboj se. Jdeš, Katka. Ty bláho. To je. Ty bláho. Nevšimej vůbec tohle. Já jako žena ti musím říct, že naozaj jsi velmi krásná žena. Děkuju. Máš v tom hlase, je velmi zajímavé, že máš v tom hlase něco aj také černošské, také jakože vyzývavé. A zároveň něco, čo ma neuvěřitelným způsobem irituje v určitom momente. A nevím to ještě celkom pomenovat, čo to je. V každém případě zpíváš dobře. Děkuju moc. Ben, podle mě zpíváš líp než dobře, máš hezký cit pro tu muziku, baví mě to se na tebe koukat. Jako chlap musím říct, že jako ženská vypadáš hezky. Děkuju. Ku podivu. Ku podivu. To je všechno, to nedá co nedá. Je to... No, ne, schopný slova, jdem já.